Yo, what's up, vítám vás u nového videa a dneska tohle video bude trochu víc vážnější, jelikož bych se s váma chtěl pobavit o tom, jaký to bylo být 7 týdnů zavřený v psychárně. Byl jsem hospitalizovaný v psychárně v Havlíčkově Brodě, řeknu vám, jak jsem se tam dostal, proč jsem se tam dostal, jaký to tam bylo a jak se cítím teďka, jak jsem se cítil předtím a jo, prostě vám řeknu, jaký to je bejt. Člověk, který musel být zavřený v psychárně. Není to tak lehký video pro mě na natočení, protože to téma je docela pro mě takový těžký prostě se o tom bavit, ale chci vám asi předat tu zkušenost vám, divákům, lidem, kteří jsou asi v pohodě. A tak no, takže let's go, jdem na to, jdem potom pokecat. Jo, takže vám řeknu za prvý, jak to tam probíhalo, za druhý, jak to tam fungovalo, za třetí, co s váma dělali, když jste měli ataku, nebo vám prostě bylo špatně. Long story short, jak jsem se tam dostal, bylo to, že jsem se prostě chtěl znežít pomocí prášků, prostě vzít si pár prášků a jít hajat a už se neprobudit prostě. No, co se mi nevyvedlo, takže jsem druhý den jako do nemocnice logicky, tam mi udělali všechny testy, připojil mě na přístroje, byl jsem na lůžku a byl jsem tam asi 5 dní nebo týden nebo nějak, tak kolem 5 dní jsem tam byl. První den byl docela pain, protože jsem byl ještě takovej... Bylo mi jako hezky mi bylo, ale prostě uvědomoval jsem si, co jsem udělal, kam jsem se dostal a že už to nikdy nechci udělat takovouhle píčovinu. Už jako hnedka první den jsem si říkal, ne kámo, prostě to byla píčovina udělat tohle. Takže první den prostě jsem tam byl, ležel jsem, bylo mi tak jakože zajímavě. Byl jsem na přístrojích, druhý den to bylo už lepší, ale furt jakoby jsem byl na přístrojích. Celou dobu jsem byl na přístrojích, až jako na poslední 2 dny. Mě už jako odpojili od jednoho, ale furt mě tam monitorovali, prostě mě monitorovali, víš co, takže tak. Takže po týdnu pobytu v té nemocnici jsem vylezl ven a za cca 2 až 3 týdny, nebo jak dlouho to kurva bylo, jsem jel do Havlíčkova Brodu, do psychárny, že jo. No, takže jakoby uběhly ty 3 týdny nebo jak dlouho, že jo, a jel jsem na tu psychárnu, do toho Brodu, jsem tam přijel, prostě mě jako vzali mi telefon, Apple Watchky, prostě všechno, prohledali mě, jestli nemám u sebe něco, čím bych se jako nemohl ublížit, což naštěstí jako já tohle to neprovozoval nikdy, takže jako sebepoškozování nebo tohle, takže jako to dobrý. Překvapilo mě, nemohl jsem mít u sebe kroužkový sešit, prostě jakože skicák, víš co, protože se tím prej jako můžeš říznout nebo co, a že what the fuck, jak jako. Mě to jako nedávalo žádný smysl a pak jako mi došlo, že lidi jsou fakt tak vynalézaví, jsem zjistil. Takže mě prohledali, šel jsem na oddělení, tam mě prohledovali znova, zkontrolovali mě, musel jsem se slíknout do trnek, jako prozkoumali mě, jestli tam nemám žádný škrábance a tak, jasně, že mám, když mám kočky doma, ale tak to chápali. Pak jsem si šel vybalovat takové věci, že jo, a prostě tam se všechno zapsat, co mám sebou, no a půlku věcí mi prostě řekli, že to dají rodičům, že to tady nepotřebuju, že tam nepotřebuju ty hadry. Protože já jsem člověk, který má rád hadry, rád se oblíkám, rád nosím různý svoje outfity crazy, takový prostě takový ty neobvyklý moje outfity, jak to znáte u mě, takže prostě jsem si musel nechat odjíst půlku věcí z kufru domů. Ale druhý týden hnedka, nebo ten první návštěvový týden, který jsem měl, tak jsem jsem řekl tátovi, ať mi převeze věci zpátky, takže jo, já jsem tam jakoby všech 10 triček. Takže tak, jo, a u těch návštěv tam, každý víkend tam byly návštěvy, že jo. První byla v návštěvně, protože prostě jste nemohli ještě ven, já jsem celý kompletní týden jsem nemohl jít ven. Ani jako v areálu jsem nemohl chodit, prostě jsem tam byl zavřený. A to některý lidi tam jako po 3 dnech už mohli jako do areálu, ale já za kokot, vole. Takže potom první týden v návštěvně a potom zbytku týdnu jako podle toho, v jakém stavu jste mohli jako už mimo, že jo. Nebo takhle to platilo aspoň pro nás, pro ty, kteří jako tam byli, že jo,
s tím, že se prostě chtěli znežít. Pak tam byly případy ještě jako PPP, poruchy příjmu potravy, že jo, holčiny a ještě agrese a bla, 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 bla. Prostě tam to nebylo nějak třízený, tam to bylo prostě všichni na jednom patře, všichni pohromadě, takže to byl docela wild. No a jako, když jste měli, tam byly taková věc jako zápisy a když jste měli 3 zápisy za týden, tak jste jako nemohli mít snacky, prostě jste si nemohli vzít snacky, nemohli jste jít mimo areál, ani v areálu, prostě jste byli to. A když jste byli fakt jakože nesnesitelný, tak jste museli chodit v hádrech, který vám dali, což se mně naštěstí nestalo, to bych jako jinak umřel, protože prostě ne, to je jako ND, kdybych tam měl nosit nějaký ten jejich habity, tak jsem kaput, to fakt už zdrhám. No ty zápisy prostě jste dostali za to, když jste něco neudělali, nebo udělali jste to špatně, nebo jste se nějak zachovali, prostě seš kokot, dostaneš zápis, jednoduše řečeno, což je totální kokotina, protože tam prostě věci byly, ty pravidla a opatření prostě jak před 50 lety, což je prostě, vole, v hrobě jsem byl, nebo vole, dík ještě jsem ani nebyl a prostě tam fungovalo. I moji rodiče říkali, že ten systém je tam hroznej na tuhle dobu. Jak tam probíhaly ty týdny, prostě, jako první 2 týdny to tam byl hell, to byl prostě hell pro mě. Pravidla, blá, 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 sestřičky, hrozný, všechno, jsem to tam nenáviděl, prostě jsem chtěl domů. Ten 3. týden byl jako už lepší. A ten 4. týden, ten byl docela už good a zbytek týdnu bylo vlastně už v pohodě, už jsem si tam jako zvyk, jak to funguje, jak to tam jako mají. Naučil jsem se jakože srát na hlavu, nechat si srát na hlavu, což je jako problém. Mám furt nutkání řešit, když jako mi někdo sere na hlavu, logicky, kdo by si nechal srát na hlavu, vole. Takže jako byla tam normálně škola, docházka, jakože chodili jste do školy, byli tam jako středoškoláci a jako základka, ale máma mi zařídila to, že jako můžu chodit se základkou, abych jako měl víc těch hodin, protože když jste byl středoškoláci, byli vedeni jako středoškoláci, tak jste byli na 2 hodiny ve škole, potom jste měli svačinu a potom jste šli do nějaké terapie, většinou to byla pracovní terapie nebo arte, tam jsem ani jednou nebyl. Vlastně v pracovkách jsem byl párkrát, ale ne, nic moc se nepamatuju. A zbytek jako těch základky šly zase na 2 hodiny do školy, protože to byla škola, svačina, škola, oběd, autogen, což prostě autogenní trénink, prostě chill po obědě, posloucháš někoho mluvit nebo cviky, co máš dělat. Autogen docela v pohodě, jsem na to zvyklý, jelikož jsem něco podobného už měl, když jsem byl jinde ubytovaný, ne jako na psychárně, ale jiný pobyt zase léčebnej. Jo, prostě klasický režim, prostě striktní režim, víš to, klasika. Neuděláš s tím nic, když máš problém, tak tě pošlou do zádu, do místnosti, která je střežená kamerama. A tím se dostávám k tomu, že když třeba jste měli ataku panickou, nebo prostě ataku nějakou, nebo vám nebylo dobře, tak jak se vám tam o nás starali, to je na píču. Jako když vám bylo zle, že došli jste si tam, že ti je zle, tak se tam dojdeš na tu sestarnu, oni ti buď dají, vole, nějakou věc, aby si se jako mohl mačkat, jako antistresovou věc, že jo, anebo vám do vás narvou prášek. Prostě dostaneš prášek. A když jako půjdeš si sednout na čtverec, což je taková chodba před sesternou a hernou, logicky tam jako většinu času jsme trávili v herně, tam nás hlídaly sestry, protože prostě nemůžeme být bez dozoru, takže nás tam hlídaly sestry a pak jako jste šli na ten čtverec, když vám nebylo dobře a když jako bylo vám fakt blbě, tak vás poslali do střežené kamerové místnosti, kde vás furt vidějí a když jste jako fakt zlobili, tak a nechtěli jste tam jít, tak na vás zavolali chlapy, prostě 2 velký borce a odtáhli vás tam a když ani to nepomohlo, furt jste vyváděli, tak jste dostali injekci do prdele nějakou. Nevím, nestalo se mi to. Jsem rád, jako byl jsem tam hnedka druhý den, protože jsem ve škole psal si s mámou, což je podle těch jejich pravidel zakázaný, takže jsem byl hnedka tam. Takže jsem se do té kamery tam vyhřval, vyfakoval jsem je a takže tak to tam jako fungovalo. Takže tímhle bych chtěl ukončit takhle jakoby asi jednu sekci, co jakože ty první věci, co se tam děly. Mám to tady napsaný ve scénáři, poprvé v životě jsem si psal scénář na video.
takže jako mi tady celou dobu ležel scénář, takže když jsem ujížděl očima, tak jsem koukal na scénář, abych věděl. Takže tak, a ještě mám otázky od vás, protože jsem dával na Instagram otázky a ptal se vás jako jestli máte nějaký dotaz na mě ohledně toho pobytu tam, takže jo, takže na ty si odpovíme hnedka teďka. A ještě jsem chtěl říct, dej like a odběr a zvoneček, napiš koment. Po případě tohle to pozdělej kámošům, protože věřím, že tohle video by mohlo některým pomoct, aby jako věděli, co se tam děje nebo jaký jsou psychárny, takže si tohle přesdílejte, kdyby měl tady z vás někdo nějaký problém a ještě asi dám odkazy dolů pod video na linku bezpečí a tyhle ty píčovinky, protože mně přijde, že tohle téma se furt jako zanedbává, i když jako ve škole o tom se začíná víc mluvit, jsou víc takový ty workshopy, bla, nebo workshopy se ne, ale takový ty píčovinky ve školách i mimo školy, takže pokud ti prostě není dobře, dej vědět někomu, on ti pomůže. Ne vždycky ti pomůže, ale snažej se aspoň, jako snažej se, protože já, když jsem tam třeba byl ubytovaný, tak jsem měl mít každý týden jedno sezení s psycholožkou, psychoterapeutkou, já jsem ho 3krát, byl jsem tam 7 týdnů. Jo, milujeme svátky, protože když jsou svátky, tak nikdo nepracuje, že jo? Super. Takže jo, jdem se vrhnout na otázečky od vás. První věc, co jste mi tam napsali, byla, že za mě rozhodně big up, člověk by se neměl bát mluvit o těch tématech, respekt bro. Díky Ondro za tu message, vážím si toho a mám to stejně prostě o takovýchhle věcech by se mělo víc mluvit, protože když někdo o tom mluví o svých problémech, tak může pomoct třeba i ostatním lidem, co mají takovýhle problémy, že jo, takže yes, dík man, seš tady u srdce, bro. Další otázka od Veru. Když jsi tam byl, zlepšila se tvoje psychika? No, jak se to vezme? Jak už jsem jednou říkal v tomhle videu, nebo možná i víckrát, nebudu dělat jen ty píčoviny, protože už se tam prostě nechci dostat, takže jo, jednoduchý. Zlepšila se moje psychika asi trochu, ale tak jakože se nechci tam dostat, takže prostě mě to jako odtahuje ty myšlenky dál. Nevím, jak to mám říct, prostě chápete. Prostě asi I guess jo, trochu, nevím. Pak tady je hezká zprávička od Tomíčka. Mám tě v píči, je to tvůj biznis, mám tě rátosky. Taky tě mám v píči, Tomáši, takže jo. Konečně jako nějaká dobrá otázka na tohle video je, co bys doporučoval dělat, když se tam poprvé dostaneš a co od toho čekat? Co bys měl čekat? No to, že ti tam budou srát na hlavu, že se ti budou říkat, že se ti snaží pomoct, ale jako nevypadá to nějak fakt, když nechceš závažný případ a tak no. A co bych sem doporučil dělat, když se tam dostaneš poprvé? Nech si srát na hlavu. Prostě je to jednoduchý, čím jako když děláš, že jsi dobrý a fakt, nebo nemůžeš dělat, nebo jakoby když chceš pomoct, tak nesmíš dělat to, že děláš, že ti je dobré, ale prostě chápeš. Musíš fungovat tak, jak oni chtějí a pak tě prostě pustí. Tak co, byla tam osoba, která tě prosila o koupu cigaret? Ne. Jak se vede a jak je? No, teď je mi třeba dobře, protože točím tohle video, vypadá to po píči, baví mě to, chci točit takovýhle formát videí, protože prostě baví mě to a jo. Cítíš se po tom, co tě propustilo lépe, jinak mám tě rád, bráško. Já tebe taky, bráško. A cítím se líp, jo, because je prostě léto, jsou prázdniny, není škola, takže jo, cítím se líp. A je mi líp. Prý se tam dají zbalit dobrý psychokundy. Kámo, jo, tam byli slušný. Takže popíš. To bych nebyl já, kdybych si zase z něčeho neudělal prdele, že jo. No, takže došlo mi, že jsem vlastně neřekl žádný pozitiva, takže je řeknu, ale nejdřív ještě stihla přijít jedna otázečka a tou jest, jak ses tam cítil, jaký jsem měl emoce, co jsi v některých chvílích pocitoval. No, jak jsem se tam cítil? Zavřený, jak ve vězení, vole, jsem se tam cítil prostě. A v některých chvílích jsem si říkal, že to není možný, že jsem tak kurva složitý člověk, že mi nedokážou pomoct.
prostě mi nikdo ještě nedokázal pomoct. Nejenom tam celkově, ale i v ostatních poradnách. Nic, kámo. Nic. Prostě dětský psychologové se mnou nejsou schopni nic udělat, protože prostě asi očividně už mám problémy, které mají dospělí lidi, nebo já nevím proč, kde je problém, vole. Emoce jsem tam měl takový, že jakoby jsem volal s mámou a prosil jsem, aby mě podepsala reverse, že jsem schopný udělat cokoliv prostě. Takže tak, super, že? Já si myslím taky, že to je super. No, to byly otázečky. Teďka bych se asi vrhnul na to, že vlastně jaký to mělo pozitiva, nebo co tam vlastně bylo dobrý. No dobrý tam bylo to, že jsem tam našel nový kamarády, který jsou dobrý, nebo jakoby moc si s nimi teďka už jako nejsem v kontaktu, ale jakoby díky nim jsem to tam přežil, hlavně kvůli 2 osobám jsem to tam přežil. Jeden je fucking SoundCloud umělec, na kterýho vám dám tady odkaz, někde tady vám dám odkaz na to, protože jeho music jest po piči. A druhá je fajn holčina, se kterou jsem byl rád, že jsem se poznal. Jo. A díky nim jsem to tam přežil. Prostě každý večer jsem s nima seděl na herně, kecali jsme, poslouchali jsme songy, přitom jsme hráli hry a tak. Jako ten volný čas, kdy jsi tam našel lidi, tak ten byl užitý. I ty procházky mimo, i v areálu nebo před oddělením, prostě bylo to super, tam jako to bylo po piči. Prostě ty aktivity, třeba jakoby sestřičky nás prostě brali na zmrzliny a tohle, což bylo po piči, to jako, když byl mimo budovu, bylo po piči. A ještě bych jsem chtěl říct to, že terapie jsem tam měl, pracovní terapie tam byly, ty jsem měl asi 3, ale měl jsem tam hypoterapie, což je prostě terapie s koňma. Oscar, já, pracovat s koňma. Kámo, to byl pain. 6krát jsme tam byli, na 6 dní. To bylo v pondělky a ve středy, no v úterky a ve čtvrtky. I don't know, nějak takhle to bylo. Prostě jsme tam chodili, skupinka 4 lidí. Jsme chodili na koně a prostě první hodinu jsme se tam s nimi jako seznamovali, potom jako další den jsme tam měli s nimi pracovat a prostě já jsem jel na koni, já jsem byl tak schopnej, že jsem jel na koni a nebo pak jsem prostě práce s bičem a ten kůň mě poslouchal, jsem ho hodil do klusu a tohle to bylo po piči. To jako, já jsem se koní na začátku bál toho, to bylo takhle. Bál jsem se na začátku těch koní, i poníků, já jsem se bál i poníků do píči a ono ve finále, já jsem se s nimi naučil pracovat. Prostě what the hell. To jako bylo dobrý a došlo mi tam, že vlastně proč to tam jsou ty koně, protože to, co má člověk, jako to kamarádství, nebo to, co má mezi sebou kůň a člověk je, jak když má něco mezi sebou člověk a člověk. Prostě ten vztah, tam mě došlo, že prostě je to hrozně podobný a že když ten kůň něco neudělá a ty to po něm chceš znova a znova, on to furt neudělá, že to je prostě něco děláš špatně ty a ne ten kůň, víš co. Takže to jako mě došlo, že od té doby, já jsem měl vždycky to, že 2krát a dost, nebo 3krát a dost, ale teďka 2krát a dost. Prostě když něco nevyjde na podruhý, nemá to vyjít, mám něco změnit a nebo něco takového, víš co. Jo, takže tímhle s tím bych chtěl ukončit tohle video. Dík, že jsi ho dokoukal až sem. Budu rád, když hodíš koment, like, subscribe, zvoneček, jak ne. A třeba mě dáš follow na Instač nebo whatever. Dělej si co chceš. Koukni se na další moje video. Čekej další videa, protože mě to zase začalo bavit. Tohle sezení, šumění do objektivu, povídání s kamerou, s váma a tak. Takže kdybyste chtěli nějaký takovýhle další kecací videjka, tak bych byl rád za to, abyste mi to napsali do komentu, nebo klidně dejte jenom ten like, nemusíte nic psát a podle lajku to uvidím. Takže jo, like, koment, subscribe a čau. Ti tam budou srát na hlavu a že se ti tam nebude líbit. Píči. Co mám dělat? Proč, vole? Prostě proč?
Už vím proč. No. Jo, super, vole, vybitá baterie, vole, všude. Kurva, to jsem to nabíjel, to světlo. Takže si chvilku počkáme. Jo, super, posedíme si tady pěkně spolu. Kokot. Ty mrtko a ty jdeš. Zabil jsem komára. A teďka bych se vrhnul. Kurva, světlo v pěči. Tak. Dick, co mám s těma světlama?